Veselý den, milí diváci. Veselý říkám záměrně, protože s vámi je vždycky veselo. Sandra Pagodová a Tomáš Lukavec, ahojte. Ahoj. Jim se to vždycky zkazí, když to řekne na začátku. Pak, když to bude... Já se obávám, že u vás se to neskazí. U vás je humor pořád. To je pravda. No a když jsi viděla váš kalendář, tak jsem se asi pořádně zasmála. Že prostě... To je náš nejnovější počin, prosím tě. Ale každý se snaží to vypadat jako oficiálně co nejlíp. A vy se tam měli skoro nejhorší fotky. To je právě ono, protože každý dělá, hele, buď jsou ty kalendáře, že tam máš, jakož to je charita, ano. Takže se tam fotíš s těma pejskama, ano. Nebo pak jsou takový ty kalendáře, že se fotíš s těma autama, že jsou tam ty značky. Nebo pak je takový ten slavný kalendář Pirelli, že jo, tam jsou vždycky ty modelky nejkrásnější z celého světa. Ano. Některý mý kolegyně dělají teďka ty kalendáře, že se fotí různě v plavkách a v prádle a takhle. A já jsem si říkala, že bychom se s Tomášem měli vydat na... Taky v plavkách. Na pole neprozkoumané. No něco takže tak jsme jako vzali. Máte takže taky, ale o ty nejde. Takhle, my jsme hledali ty nejstrašnější naše fotky. Ty nejstrašnější. A ještě jsme k ním dali jako vždycky nějaký vtipný popisek. Na kameru, já se to neodpustím. Jo, tohle stojí, ano, no to je závěr roku. Ano, ale to jako je... ona je tak... Takhle jsme vypadali po měsíci v poušti. A to jsme dali na prosinec, že jsme k tomu dali ještě konec roku je čas ke zhodnocení, jak na tom člověk je. Já už potom nesmím na ulici. Ale já mám ráda, jak ten konec roku je může... Ten konec roku už jako hodně vyčerpaný, jo. Ale musíš se podívat, jak vypadá leden. Cigareta to taky nemá chybu. Tak to už bylo. Ale nejlepší je, že leden, jo. Ty jako, musíš si to představit, jo. Toto si dáš jako na zeď, to si domů přineseš, dáš si tadyhle ten obrázek na zeď, jo. A pak otočíš a první fotka leden. A pořád se směješ. Já říkám, já už na ulici nejdu. Mě už nepotkáte nikde. Já už jsem jenom... zavřený na pokoji a vysílám anonymně, nejlépe. Takže já bych ho ráda, já jsem chtěla Tomáše nějak trošku přiblížit víc lidem. To se povedlo, takže, ano. Takže jsem si říkala, že jo. Prostě proč mu nedat pár pěkných fotek, které lidi potřebují. Ty podporuješ agendu proti mně normálně. Dobře, tak chceš, dobře. Tak aby to bylo 50-50. A ty brýle, máš takový hodně to, jo, hodně to sexy jsou. Jsou sexy. Ale víš, co to dává? Ty jsi použila slovo sexy. Já mám, ale víš, co je hodně sexy, tohle. A to je ještě sexy. To jsem si na Sri Lance koupila své první bombardiáky a byla jsem z toho takhle nadšená. Říkáš, ale víš co, my se fotíme... Bětko, my se fotíme tak, že to není jako plánovaný. Ne. My se fotíme tak, že to nejméně čekáme. Já ji fotím, když spí, ona mě fotí, když jdu na záchod. To, a počkej, ale. To ale to doufám, nebudete zveřejňovat. Víš, co on mi dělá, ale to je něco strašného. Tak já ti něco povím. Ano. Já čtu Sergeje Lazareva, to všichni vědí, že já studuju Lazareva, přednáším o něm prostě ano. Ty zákony vesmíru a tohle. A hele, on se prostě mě občas děje, že já u toho... Občas. Ne, počkej, to já ti... Jako u toho Lazareva usneš. Já u toho Lazareva usnu, ale já už od Lazareva vím. Tu informaci, my že... to víme všichni. Jemu to počkej, nevadí. Ticho. Ne, on říká. Jemu to nevadí. Sarev říká, že když my máme nějaké informace, které jsou pro naše vědomí moc vysokovibrační, jsou pro nás náročné, tak on vlastně začne fungovat to, že vědomí odpadne, to znamená, ty usneš. A v momentě, kdy usínáš, tak se otvírá podvědomí. Ano. A máš přímý přístup, že jo, vlastně jako přesně už tak. Jde to do systému hned. A on přesně vysvětluje, protože on má webináře, který si lidi kupujou a ty doma si s ním dávají ten webinář. Takže jsou to prostý celý. Tak, a mě Olinka Dunajevská, že jo, co ho, čau, Olinka, tak Olinka, která ho zastupuje, toho Lazareva, on říká, mě furt lidi píšou, já jsem si koupil ten webinář, já u toho neustále usínám a ona jim odepisuje, hele, buďte v klidu, pan Lazarev přesně říká, takže nevadí, když u toho webináře usnete, protože ty informace, vám se otevírá podvědomí a ty informace do vás vlastně vstupují. Takže pan Lazarev jako u kolébavka. Tak, a já prostě občas, že v těch knížkách jsou náročné informace, tak já občas prostě u toho... Takhle tady zrovna držím v ruce Lazareva. Jednou za dva roky. Jednou. Já takhle občas u toho, jo, a pak tady se bude tak frér meditoval, jo, to si řekněme na rovinu, to nemá s meditací. Mám taky svoje. To nemá s meditací nic společného, tady toto, jako jo, jo. A já jsem tady uslal, a on normálně chodí, já to nevím, a on mě fotí, a teďka třeba on má. Mám jich víc. Ticho. A on má, jak spím, na Bali s Lazarevem. Pak má fotku takhle ze Sri Lanky, jak spím s Lazarem. Na Sahaře, jak spím, takhle. A on opravdu mě vždycky si počká, i v autě, on mě všude vyfotí.
A má normálně sbírku, má to schovaný a vyhrožuje mi tím, že já, která se holedbám tím, že... Ona má taky moje fotky, co nechci, aby zveřejnila, takže... Takže předávám učení na zároveň, a on říká, jaký učení, ty to furt spíš. Takže vám jenom chci říct, prosím vás, když se vám toto stane, že u něčeho vás to jako vypne a vy usnete, je to v pořádku, stále do sebe načítáte informace. To není žádný spaní. Jo. No, takže toto vám měla. Potvrzuju, že to není. Ale nesmírně efektivní. Potvrzuju, že to není spaní. A ještě se něco dozvíš. Já a ještě z toho pěkný kalendář. Přesně. Tak, rozumíš? Prosím vás, nikdo si ho neobjednávejte. Trojitý efekt. Nikdo si ho neberte domů. No, ty, ty, co špatně spí, tak si ho naopak mají objednat, že jo? Tak přesně. Protože mají záruku, že se pořádně vyspí. Já se bojím, že to lidi začnou sdílet na sociální sítě, ty fotky. A nebo je, mají lidi minimálně jako jistotu, že když ráno vstanu a tohle jim visí na zdi, že si hnedka zvednou náladu, se zasmějou, zvednou si na Tomášovi sebevědomí, jak on tam vypadá na mě, ne? Ona to pověsila u nás, jako u ní. To je taky velmi sexy. To vyhodím. Ne. Ne, to nebudeš vyhazovat. Já když jdu ráno do koupelny, já se tak hezky uvolním. A kdo ti stáhl ty kalhoty, prosím tě, během toho spaní? On to takhle nosí normálně, stačí. Já takhle chodím, já jsem typek takový. No. Počkej, to řekni, ale já občas se stydím. Víš, jak on chodí třeba oblečený. Ne. Takzvaně ne, co dům dal, ale co mu kdo dal. Takže teďka na posed se stalo. Tohle je moje, ale opravdu to jsem dostal před lety, to je jako takže slovanský. Takže co jsi dostal, ano. Ale mám, trenky mám, ne. To nemáš? Trenky nemám dneska. Nepotřebuje vidět. Já potřebuji trenky, kdyby se někdo měli trenky, pošlete mi trenky. Jako to chodíš na hostu. No to ne, teďka musí dělat trenek. Ale vybraný, prosím, nejsem fetiš. To jako jsi přišel do studia ale... na ostro, nebo já? No. Ježiš. To ostrý kluk. To se ale co je, no vidíš. Tak taky holky občas nenosej pod prsinky, tak. Ty taky nenosíš občas. Prosím tě, ale tak snad vršek a spodek, to je trošku rozdíl, ne? Všechno je schovaný pod stolem, buďte v klidu. Já nevím. Diváci. Ne, já nevím. Já nevím. Ty, ale... ty nevidíš rozdíl mezi vrškem a spodkem. Ne. Tak ty už jsi hodně unavený. No. Takže. Já budu pít čaj tady, mluv za nás. Hele, mluv za nás, za ale víš, co je strašný, že on opravdu takhle, on si co mu kde dodá. Takže minulý rok na Sriance. Renata mi dala krásnou tu je tam halenku jednu. Počkej, je ta... Jo. Důležitá zpráva pro všechny. Dostal si halenku od Renaty. To nosí ženské věci. Ale ono to dneska už je jedno. Dneska to máte jedno, to je jeden hadr, je to textilie. Prosím, takže ty nosíš i halenky, jakoby. Jo. Dámský. Jo, mě to je jedno. To mě v tom příjemně. Mě v těch věcích příjemně. Já tě rozumím, no. Ale dala mi mikiny. Ale šaty to tam ještě nenosíš. Ne, to Katarína mi dala. Boty na podpatku zatím vynechám, ale jinak... No, ale některý, ne, to bych nedal, to ne, to zase nepřeháním, ale Katarina mi dala, jako víš co, některý holky už dneska nosí fakt jako takový hustý věci, jo. Takže takový, ona mi dala, New Yorkskou, přestaň, ona mi dala New Yorkskou jako mikinu černou, o, to je normálně krásná na poušti a já vždycky říkám, jestli mi chcete udělat radost. Dejte mi nějaký oblečení. Já to vždycky pak někomu dám, protože se mění sezóna. Tak já to potřebuji rozdat. On je taky modní guru, no se mění sezóna, takže já to rozdám a počkám si na nějaký nový hadry, co dostanu. Jinak tady jsou za rohem kontejnery, stačí otevřít. To ne, to nechám. Víš, čem on ale chodil? Ne. Na Sri Lance, on to vůbec nevěděl. Popelně. Kamarád mu dal tričko a teďka my přijedeme do továrny na zpracovávání čaje. Krásná stará továrna, že jo. Tam chodíme a já na jednou takhle koukám. A on má na sobě triko, kde taky a vzadu Czech Republic. To bylo krásně, ale to jsem měl nejradši. Říkám, víš, že jako chodíš a reprezentuješ Českou republiku. To je špatný, ne? No jo, že on měl na nohách sandály v ruce igelitku, no jak to vypadá. To tady je, počkej. Jo. Ale ne, já vám chci říct, mě to prostě dělá radost, protože dneska no, všichni... podívej se, on takhle reprezentoval. No to je, tady máš i dokonce jako znak České republiky. Ale musíte uznat, že to je dobrý. Ale tam to musíš dát, to je společný, ne? Tady takhle. Ale to je dobrý, mě přijde. Bětko, řekni, že to je dobrý tohle. Je to dobrý, je to český. Je to český. A od té doby, co začal takhle vstupovat do lobby hotelu, tak já chodím za tím chodem. Co je dobrý, že nemáš v sandálech ponožky a to tě šlechtí. No, nikdo mi nedal ještě. Ne, víš proč? Český. Protože je ztratil, zrovna neměl. Nikdo mi nedal. Kdyby mě někdo dal, taky nosím. Ale víte co, já řeknu filozofii. Ono to totiž je takový, že... No prosím tě, tak to mě zajímá. Ale teď mi dej prostor, Vidíte to? Jak se člověk má soustředit?
Já myslím, že se dneska máš dosti něco vážného. A se to nedozvíme. A teďka mi dej prostor, dej mi prostor. Ještě víme, že... Já asi tady budu pít čaj, já jsem byl úplně v klidu. Tohle nesmíš vysílat. To mi právě budeme, protože konečně tady něco pořádný. To něco děje, viď? Tak. Všichni jen povídat. To bude dokonce tady tohleto. 90 minut, připravte se. Dejte si to na hlas. Je, já už to mám. Já mám na šáře, to bude léčení. Ano, tak. Já ukončím to oblečení. Teď jste ze mě udělali socku total. Teď jste ze mě... No, protože já to musíš halenky a chodíš na ostrom, tak to no, si občas. Sovka. Tak, občas. No, ale já si dělám ale je to tak, že... Víte, co mě došlo, kolik věcí na těch světě je, toho oblečení. Jo. Moc. Strašně. To nestačí všem lidi nosit. Lidi si kupují každý třeba 2-3 měsíce no. nový. No. A tak já jim vždycky řeknu, potřebujete se něčeho zbavit, dejte mi to, no. mě to daj. Já jsem fešnej víc, někdy jsem fešnej míň. Někdy vypadám... Prej, někdy jsem fešnej míň, takový gypsy, ty a nebo neschopnej, někdy jsem fešnej míň, jo. To je dobrý. Ona je náročná. A výhoda toho je, že já když potom vlastně třeba... Co furt máš? A když potom... Já nedořeknu myšlenku. No. Dětko. Zmatený, jako co chceš říct, prostě dořekni to. Tak pak to někomu zase dám, protože třeba když někde jedu, ano. tak to jsou, oni ty lidi mají, jako to jsou značkový drahý věci, které už nepotřebují, tak já si to prostě jako, jo. A někdy to je fakt, jako, že jsem měl třeba od Renaty, to bylo to takový jako divný, tak jsem to měl vykrojený tady u prsou, jo. Jo, měl to volánky, no. To jsem měl ve dvou vysíláních a pak někdo upozornil, že to je trochu jako jak moc. Jak to tam bylo vloženě na prsa, takhle. No takhle jsem tam měl, takhle se to otevíralo. Prostě a... Zase to bylo dámský, že jo? Půjčil si tričko, ale kozy ne, no, tak on se pak diví, že mu to nesečalo. A pak já to někomu dávám. A to je jim radost. Nebo děti. Ne, s tebou nejde být vážně dneska. Já to vzdávám. A včera to nebylo o nic líp určitě. No. No, protože ona je u toho, když to dostanu a zkouším to, že jo, a má z toho hroznou srandu. Nebo si zkoušit dámský halenky, nediv se, aby se taky asi pobavila. No, ale jako... Dětka vás miluje, já jsem si tady teďka během 5 minut protáhla život asi do stovky. My zkrátili, některý zkrátili, některý prodloužili. Ne, ale prosím vás, pamatujte si, každý den vždycky říkám, když se člověk nezasměje, zbytečný den. Jakoby nežil, vej. Tak. Fakt zbytečný den. Smích léčí, život prodlužuje, je to nádherný. Já se směju tak, že ten se mě nezbaví chudák. Tady si začne smát na poušti. Tak já jsem říkal, já si jdu odpočnout od Sandry. Tak jsem šel do pouště a z dálky tak jsem šel 12 kilometrů. Z dálky po té poušti Seline. Říkám, já a ty... To mě šlo. Ale když se prodáváš punty do uši, když bude úplně nejvíc. To nemá smysl. To vůbec nemá význam. To rozpadne v uši. No ale nekrásný je, člověče, že my jsme tam zrovna na ty poušti. My jsme fakt zažívali takový ten smích. Jak cítíš, že se ti směje každá buňka v těle. A jak normálně cítíš, jak to je fakt, jak kdyby tě někdo strčil do nějaký ozdravný lázně no. úplně celýho. Trochu léčebna. Tak... Trochu jo, no. No nádherný, ale fakt mě bolali, z toho jsme se smáli, ale lidi se s námi, jsme se sešli tak. u ohně, z no. beduiny a prostě se najednou jsme se začali smát. A Sandě má na každý výsmík, to jste si všimli. Lidi žádají za peníze, aby jim nahrala na Facebook do zprávy soukromě její smích. Panicky. A já jí říkám, že jsi dobrý. Se mi tady nasmát do zprávy, ještě po tobě nechtějí vzdychání, je to dobrý, ještě můžeš jít na ten smích. Takhle, to už je asi ta konečná fáze, že už po tobě chtějí ten smích, že jo. Ježiš.
A my jsme na to bedujní, nebyli nějaký jako vykolejený z nás? Ale ty jsou úžasný. Oni byli trošku vykulený, ale to byli z těch českých. No, protože tam oni z těch Evropanek, z těch žen, oni jsou úplně hotoví. Tak si světlovlasá, modrou oka, to se nabízí. Člověče, o mě ani tak ani nešlo, to oni jako, že já jsem dělala, že s Tomem šéfovou party, takže ano. Mě brali to se učili, jako, oni se to učili. Mě brali jako potom jako family, Sandra ano, family. Matriarchát se učili. Ale samozřejmě koukali na jako český ženy, ty český ženy jsou nádherný, že ještě navíc. Tak koukali vlastně, jak jsme tam vždycky, a vždycky se ptali, když měla přijet další parta, říkali, ženy přijedou a my přijedou, jsou tam a oni, je jich hodně. No ale musím říct, že teda pro mě třeba setkání s beduínama bylo jako pro ženu velmi příjemný z toho důvodu, že mám pocit trošku, že tady v Evropě jsou ty muži takový vymyškovaný, jsou trošku teďka takový ztracený. Hmm. A ono je to i spojeno asi s tím, jak tady teď svištíme ten feminismus a že žena je rovna muži a podobný jiný blázniviny. A tam to ještě funguje jinak. Hmm. To, oni jsou opravdu, muži jsou muži a ještě tím, jak ti beduíni jsou spojeni s tou pouští a teď oni mají nádhernou opravdu čistou mužskou energii, ale mají tu poušť v sobě, takže jsou ve velkém poklidu. My jsme za celý měsíc tam nezažili ani jednou, že by se pohádali, že by křičeli, že by byli... Že by byli ve stresu z nějaké situace. Že ve špatný náladě. Ne. Oni jsou ve velikém klidu a taky přesně. Jo. Pokoře. Zeptáš se, Khaled, ten šéf těch beduínů, zeptáš se, co děláš, Khaled, když je ti zle? Když mi není dobře, sednu do auta, jedu do pouště, ono to přejde. Co děláš, Khalede, když jsi nemocnej? Už na mě do nějaká nemoc, sednu do auta, jedu do pouště a ono se to tam vyléčí. Co děláš, když jsi šťastný? Sednu do auta, jedu do pouště. No. A oni vlastně všechno prožívají s tou pouští. A je taky hezky vidět, jak se oni starají o tu poušť. Oni opravdu, třeba my jsme vůbec netušili, oni několikrát ročně sednou vlastně do těch svých džípů a projedou tu část pouště, kterou oni znají, kterou mají zmapovanou, kterou se starají, tak ji projedou, sezbírají všechny odpadky, prostě vcelou ji vyčistějí. Mají k tomu nádherný vztah a opravdu ta pouště v nich cítí z nich, jako dlouho jsem z žádných mužů necítila tak nádhernou, stoickou jako energii, o kterou se můžeš opřít. Opravdu ten pocit toho, že ten muž se postará, že ví, že je ve velikém klidu, že se orientuje tam v tom prostředí, ve kterém je. A musím říct, že i ten ostatním, že nám to dělalo vlastně velmi dobře. Že už to málo v Evropě zažíváme, něco takového. Jo, že tam ženy byly ženami a muži muži. No oni nejsou zvyklí hlavně na bílý, který by byly tak veselý. Protože tam jezdí, že jo, bílí jsou vždycky jako důležitý a pak se tam ožerou Heinekenem, jo, někde, jo, a chtějí kávovar, aby vezli a oni tady ty, to jsou mý přátelé, my se známe 4 roky, já jsem s nima byl poprvé sám na poušti, jo, než jsme začali vlastně tohleto dělat v nějakým malým oni nejsou úplně jako ty turistický, to nejsou ty turistický, jo. Ty turistický průvodci, ty ti prostě, jo, mají chill, mikinu, jako jeepa, jedou, jo, v autě. A udělají ti pro tebe první, poslední chlebíčky, chlást, všechno, jo. Takže to pouš vlastně pak vypadá jako zájezd do Chorvatska. Jo. Jako... A vezou tě po místě, kde jsou turisti. A vezou tě po místě, kde jsou turisti, aby to měli jednoduchý. A my s těma beduínama, jak se známe, máme s nima vztah, tak jako se všema těma našimi přáteli ve světě, až to jsou třeba v Indii šerpové, to jsou taky mý přátelé, že známe jejich rodiny některých. Tak prostě oni tam jsou, ty beduíni, a oni tě vezmou, vždycky nás berou hlouběji do pouště. Tam, kde nejsou ty turisti. Takže oni opravdu se třeba vychýlej úplně z těch a třeba se jede třeba 100-200 kilometrů, jo. A oni na to nejsou to, co potkáváme. Na velbloudech. Ne, to, automa, co my jezdíme, to je Sahara, egyptská část. Ano, a je to nějakých 6 hodin dolů na jich pod Káhirou. A ta pata beduinu, s kterými jezdíme my, tak oni jezdí jeepama. Tyhle jezdí autama. Jeepama. Protože zase dostaneš se dál, samozřejmě. No, jasně. Je to... No, oni nejsou, já mám za to, že oni nejsou tak zvyklí, protože když už tam třeba někdy potkávali ty bílí, jako ze západu různě, tak tam přijedou a jsou to prostě ten charakter, že když jsme tam potkávali, jsme byli, tam jezdíme na Albiedu, což je bílá poušť, a to je, je to v UNESCO a je to obrovská oblast, která je složená z vápencových útvarů.
a říká se... Oni jsou větrem ošlehaný různě a to jsou fakt sochy, protože je to v tom UNESCO. U toho stojíš a máš pocit, že stojíš u obrovské šachové partie, kde jsou ty bílé figurky. Oni mají různý tvary, ty skály a to... To je přenádherné místo, ale přesně tím, že je to v tom UNESCO, tak to je jedno místo, kam jezdí turisti. A kam jezdí turisti. A tam opravdu tam jezdili mudrcové, jezdili tam různí léčitelé, jezdili tam různí poutníci, historii, aby si prošli tu cestu toho poutníka a ono se vypráví podle starých bájí, že dokud tam vidíš v těch sochách svoji podobu, anebo vidíš něco, tak ještě jsi plný, že ještě nejseš osvobozený. Jo? Takže tam je takový poutní místo zároveň. No tam jsme se potkávali občas s těma turistama, teda, tam, jo? A tam to vidíš, jak prostě tam přijedou, kouknou do pouště, kafičko, jo, mají tam takový ty, kapučinko a, jako, a pak tam party večer, víš, alkohol, to my vůbec tohle neděláme. A oni na to nejsou z toho vlastně velmi milé překvapený, že někdo z té našeho civilizačního pásma, že tam jede, že to poušť vnímá a že tam nejede se prostě jenom jako zdrncat. Jo, a udělat si selfie. Mně to připadá nesmírně smutný teda. No mně to přijde šťastný. Jakože někdy jde do pouště se zdrncat, víš? Jo, jasně. Ale ne každý, zase nechce to paušalizovat, víš? Je opravdu rozdíl, jestli jdeš se skutečnýma beduínama do pouště, anebo jestli jdeš s nějakým jakože turistickým průvodcem, který ti řekne, že je beduín, ale je to stejný, jako když jde někdo do Peru. Tak ne každý zažije skutečného kurandera s ayahuaskou, je to veliký rozdíl, jo. Tak toto je stejný úplně. No. Tak to musí být zážitek. Je to obrovský zážitek a hlavně ta poušť, že my děláme retreaty s Tomem na různých místech ve světě, jo. V Indii, teďka chystáme Bali. Bali je nejbliž vlastně. Sri Lanka. No a teď ta Sahara. Tak ona je úplně jiná, ta poušť prostě, ona vypíná vědomí a aktivuje podvědomí. Já jsem si to přečetla tohle v Lazarevovi, taky jo, jsem se tam vzala knížky Lazareva na poušť a takhle ji tam otevřu a tam přesně tohle bylo. Poušť vypíná vědomí, aktivuje podvědomí a najednou mi docvaklo, proč Mojžíš, že jo, 40 let přes poušť vlastně šli, Ježíš, proč přesně ty... Ale Alexandr Veliký, to málo kdo ví, Alexandr Veliký. On vlastně, když se dostal do Egypta, tak než pak ta výprava šla dál, tak on šel do, sice nespomenu na to město, ale pouštní město a on vlastně šel několik dní se svými přáteli pouštěm, ale tam zahynul. K tomu takový... orákulu tam šel, že nějaký, ano. No. Čili je to takový očistný? Je. Najednou uvidíš z historie ze spousty příběhů velkých nějakých zásadních osobností, takže vlastně část života strávili v poušti, anebo že v té poušti jim došly nějaké zásadní věci, došlo tam k zásadním nějakým transformačním momentům jejich osobnosti. No a tak pak, když v té poušti člověk je, tak to pochopí. Ta poušť, víš co, my když pak vezmeme lidi, teď jsme třeba byli měsíc na Sri Lance, měli jsme tam 3 skupiny lidí, jenomže to je. Tady se pojede na výlet do chrámu, tady se pojede do parku na slony, jo. Má to svůj jiný charakter. Tady se jede na Peraheru, na buddhistický průvod a to. A to jsou pořád nějaký vlastně lákadla. Samozřejmě, že vedle toho tam s nimi děláme spirituální práci, ale je tam poznávání té země, té kultury, toho náboženství a jsou v tom prostě výlety. Jenomže na té poušti. Tam není nic. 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 Tam vlastně potkáváš jenom sama sebe. To ticho, co tam je absolutní ticho. To jsem fakt zažila jenom, když jsem byla na foniatrii a zkoušeli mi, jak mám na tom uši. Jak jsi byla zavřená. Tak seš ty zvukotěsné místnosti. To jsem nikde jinde nezažila. Na té poušti je absolutní ticho a klid. A je tam, ten prostor je obrovský otevřený. Jako jasně, občas se objeví nějaká hora nebo něco, ale je to vlastně prázdný. A tvoje pozornost se nemá čeho chytit. Přesně. A ono tě to furt vrací tak. Ono tě to furt vrací k tobě samotnému. A fakt jsme s Tomem vypozorovali, tu poušť jezdíme na 7 nocí, 8 dní. I ty největší tvrďáci, třetí den nejdýl. Třetí den nejdýl se začaly rozpouštět, protože ta poušť je normálně rozpustila. Ona tě jako nenechá být stranou, to nejde. A v tom je to úžasný. Tak tam prostě potkáš sama sebe. Sama sebe. I když nechceš. Ano, tak. No ne, když nechceš, tak nechceš. To jako tam... No ale on ti to takhle. Není to příjemné, ale stane se ti to. Jo, i když nechceš. Já vždycky říkám lidem, když přijedou na ty semináře, říkám, prosím vás, jenom se připravte,
už mluvím ze zkušenosti, že vaše lidské já si myslí, že si sem pro něco přijelo. Hmm. A vaše božské já vám ve finále ukáže, že jste si přijeli pro, možná pro něco úplně jiného. Hmm. Tak nemějte očekávání a možná budete příjemně překvapení, ale a často se to stává. Jo. Podobně je Indie, teda musím říct, že ještě podobnou vlastnost má Indie pro mě a trochu jinačí, protože ty Himaláje na severu Indie, kam jezdíme, tak tam jsou, tam je taky takový podobný ticho, ale je ještě umocněný těma buddhistickýma mnichama, co tam chodí. To si představ, si představte, jak 7 let v Tibetu, jo, a tam ještě přírodu a údolí himalajský, Dharamsali na severu Indie, a tam jdeš těma, my tam jdeme trasu s lidma a slyšíš z dálky a takže se to tam takhle vlastně rozespívá a teďka vidíš ty Himalaje. Jo, těch 5000, 6000 a teďka tam seš a říkáš si, o, já jsem tak malinký. A úplně máš takovou pokoru, jo. A zpívaj, ty hory zase zpívaj. Úplně zpívaj. Takže každý místo má jako něco do sebe, něco má zajímavého. I třeba to Bali, tam je zase úplně jinačí. Jako no to se teď moc těšíme. Bali protože... má zase úplně jinačí no. Jako podtón. Tím, že tam je hinduismus a je to vlastně i pradávná civilizace, jo, ta indonéská, tak to je zase jiný, je to takový spojený s tím jako nazíráním a odpočinkem a třeba i mořem, tam je, my tam máme krásné místo u moře. Takže jako každý si tam něco najde a je pravda, že třeba my osobně si užíváme každý místo po svým, ale ta použ v nás vždycky zanechá dlouhou stopáž. Nikdy by mě nenapadlo, že řeknu, že Sahara je nejkrásnější místo, na jakým jsem kdy byla. Fakt. Pětko, mě by v životě by mi nenapadlo, že tohle řeknu. Nejkrásnější a nejsilnější místo, na jakým jsem byla. A že už jsem toho se sdělala dost, jo. Ale to má... Ona je... Mně přijde, že to je taková fakt jako maminka, jo. Ona dokáže být... On má v sobě úžasnou lásku a laskavost. Dokáže být velmi laskavá. Ale přitom dokáže být velice nekompromisní, vychovávající. Jo. Jak namixovaný, jak ta maminka, která to dítě i miluje, ale i zároveň je potřeba, aby vychovávala. A tohle ta poušť umí. A musím říct, že hodně to oslovilo naše klienty, který nám se vrací, lidi, kteří byli na poušti, tak jedou znova na poušť. Nedivím. Že říkali, že to pro ně byl tak silný, ten zážitek, že si vůbec říkali, já si vůbec nemůžu představit, že už bych teďka jela nějakou normální dovolenou. No, to si tě úplně... Je jako lidi, co s náma někam jedou, ať už to, je Sri Lanka, Bali, Indonésie, poušť, cokoliv Indie, že já jsem dělal Indii jednou, my děláme teďka s přestávkou, já jsem to chtěl nechat doznít. Jo, protože my to neděláme jako cestovka se Sandou, jako když se nám potkáme, já vždycky říkám laskavá místa, kde jsou laskaví lidé. Takže když se tohle to stane, tak pro nás je to takový signál, že ano, a pak se ještě ptáme, jestli smíme pozvat lidi, protože to taky každý místo má svůj jako. Já jsem byl před 2 lety, tenhle rok mám vynechaný, nebo před rokem, že? Tenhle rok ne. A to jsme byli v Indii se skupinkou a bylo to tak silný, když jsme vylezli nahoru, tak silný, že z těch lidí, ona ta hora ti řekne, teď už nemáš prostor a čas tady jako vymýšlet si ty svoje konstrukce a řešit ty svoje dlouhé představy o ničem. Teďka už jako musíš jim dýchat, jo? Jseš vysoko. A čím víš seš, tak tím dýcháš jemněji. To tě to učí a víc nazíráš. Jo, což je velký učení pro mnoho lidí, protože lidi mají pocit, že nahoře jsou nejmocnější, že nahoře můžou vše, jo? Že nahoře vlastně jsou něco znamenají, ale ta hora ti řekne, tady se podrobuješ jako jiným zákonům, tady dýchej opravdu pomalu, jo? Opravdu jemně. A tam jenom vylezeš a najednou ty lidi, s kterýma tam jdeš, ty se podpírají různě. A tam třeba lezeš v jednu část, už jako tam musíš opravdu, to je jako, jo, s těma šerpama, že jdeš trochu do toho strachu, protože tam jsou... Takže ty musíš velmi opatrně a jemně líst. Ale pak, když jsi nahoře, tak se zvedneš, jenom dýcháš. Vidíš to? Takhle to vidíš, tu boží zahrádku. A tam už jenom ty lidem takhle tečou slzy. A už se na sebe koukají. A už se jenom takhle pusinkujou a objímají. A to je vše, co si tam řekneš.
Jo, sedíš a koukáš a obdivuješ a vlastně je to zajímavý, jak my jdeme do těch rozkvětlých zahrad a koukáme na ty květiny v těch údolích, jo, a pak tam jdeš nahoru a tam vlastně vidíš jenom opravdu tu horninu, ty kameny, ty skály, ty špičáky, ten sníh, mraky, slunce. Já jsem říkal, tak tohle je tvoje zahrádka, na to koukáš ty, to je nádherný, asi vlastně ve všem, i v tom údolí, jo, ale tam najednou se tam něco odehraje. A ty fakt pocítíš vnitřně, jak tvoje velikost spočívá v malosti. Jak čím víc si uvědomíš, že seš jenom jako... A že nikdy nevíš, co, tak o to víc tam jako není co říkat. Tam slova už úplně jsou... To už je starý svět, tam není nutný něco ani vysvětlovat druhému člověku. Jenom, že tam jsou dva lidi, kteří se na sebe dívají a usmívají se očima. A jenom vlastně cítějí tu svoji bytostnou přítomnost tam. Tam těch 15-20 minut, to je normálně jak jako nějaký terapeutický session 10 let, jo. Co to tam udělá v tom. A pak, když jsme si povídali dole, když jsme pak sešli tu trasu, to je opravdu jak 7 let v Tibetu, jak jdeš a teďka se stupuješ dolů zase k lidem. Takže vidíš to Dharmasalu malinkou, takový to tibetský městečko, kde je Dalai Lama, jo. Tam meditujeme v chrámu Dalai Lamy. A teďka se tam vracíš a teďka se tam takhle jde ten kouř z komínku, teďka tam začnou běhat pejsci a pak začne potkávat děti takhle s kaminkama. A najednou to začne všechno tak jako pučit. A všechno to začne žít a ožívat a ty tam procházíš s tím vědomím, že jsi ještě před pár dny byl tam a teďka se jdeš najíst do restaurace. A teď tam sedíš s těma lidma a fakt koukáte jako na sebe v tom kruhu to výborné jídlo, který jsi před pár dny dal, takhle samozřejmě. Takhle jsi jako udělal, takhle ti to přinesli. Jo, a ty jsi to snědl a tak najednou to před tebe postaví a ty na to koukáš. Víš, jako zjistíš, jak je všechno plný lásky. Jak je všechno plný lásky. I ten člověk, co ti to přinese, jak je plný lásky. I když nemá svůj den. Jo? Jak všechno prostupuje ta láska. A to jsou lidi, co tam s námi byli, do dneška se potkáváme. Oni s námi třeba jdou i na Bali, teďka, co máme nejblíž. To je březen, duben. Myslím, že jo, duben. Duben, březen, duben. Konec března, duben a květen ještě kus. A s nima, oni chtějí s námi jezdit dál. A to je vždycky srandovní, když třeba děláme nějakou akci živou, nebo kde se setkáváme. Jo. A jsou tam třeba v tom hledišti. A prostě tam je těch třeba 1000 očí a všichni jsou nádherný. Jo. Ale pak tam prostě zahyneš ty oči, které na té hoře plakali. A ty je tam opravdu rozpoznáš. A ty oči se spojí. A to už si vlastně vypráví. A ty říkáš, ti říkají ty oči toho člověka, s kterým jsi tam byl. Ahoj. A ty říkáš, ahoj. Dobrý věc. No prostě je to lidství se úplně nádherně jako prohlubuje. Ani ne tak skrze vědění nebo poznání, ale skrze tu sounáležitost. Společný prožitky. No, to nádherný. Je pravda, že nám asi přijde, že největší bonus toho, co děláme, je, jak vidíme, jak vzniká fakt jako nějaká duchovní rodina a nám přijíždí opravdu na semináře často lidi, kteří vlastně se cítí ve svém prostředí jak nějaká černá ovce. Začali se probouzet, najednou jejich starý okolí jim nerozumí, partner nerozumí, rodiče, útočí na ně, pomlouvají na ně a tak a teď oni si s tím neumí poradit. A najednou přijedou na seminář, kde je třeba 18 dalších lidí, kteří mají stejný záměr, najednou zjistí, že si s nima můžou povídat o tom, co je zajímá, aniž by je někdo označkovával, že jsou v sektě, nebo že se zbláznili, jo, že prostě jim hrabe a tak. A tohle je nejhezčí, že nám ty lidi odjíždí, a to už fakt se nám potvrdilo, že jsme to dělali dost těch pobytů. Ty lidi odjíždí a my máme společné konverzace, kde vždycky ta skupina zůstává a my to pozorujeme. My koukáme, jo, že nestíháme odepisovat a tak, ale koukáme vlastně. Hele, a to je nejhezčí, že třeba lidi, s kterýma jsme minulý rok byli na poušti, tak ta parta se schází, oni jdou spolu třeba na koncert, nebo na víkend objednají srub, sejdou se ve srubu. Teďka jedna ta členka z toho tak domluvila, že si udělají přes víkend, zajdou na holotropní dýchání společně. Oni dál pokračujou, oni se schází, vznikají nový přátelství. A ty pak najednou po roce potkáš, teďka jsme viděli tu, nebudu říkat jméno, klientku jednu úžasnou, která nám přijela minulý rok na Sri Lanku. Byla prostě sama na antidepresivech, nešťastná, jo to.
ta září jak slunce rok poté, teď jsme ji viděli na akci, má kamarády z té Sri Lanky vlastně a to její život se úplně změnil, je vidět, jak si to najednou užívá, jak má s kým sdílet a to. A to je pro nás asi jako největší radost, co nám dělá, že my vlastně vidíme, že ty lidi, jim to fakt mění životy, oni se pak dál schází navíc, jo, prostě začínají dělat jiný práce, začínají tvořit, jo, spolu i vytvářet. A to je teda překrásný. A vracejí se nám přesně, že nám přijedou na retreat, nebo mě přijdou na přednášku, nebo teď na podzim budeme vlastně dělat říjen, listopad s Tomášem besedy po celé České republice, jedeme asi na 15 míst. A nám se tam lidi vracejí, objevují se nám tam a přesně, a to vidíš, tam sedí najednou úplně zářící bytost a říkáš, je, ten s náma byl. Si lidi se někdy příliš limitují, se mi jeví, svou rodinou, že se limitují těmi lidmi, s kterými vyrůstali a vlastně závisí na nich, v jejich očích, to, jak se cítí každý den. A protože má nějakou historii a nějaký léta za sebou, tak mají pocit, že to, co ten člověk o nich si míní, nebo co o nich říká, že jsou oni sami. Jo. Jo, to je takový to, já přesně. Jsem to, co o mě říkají druzí. Jo, to je ta taková ta iluze toho, kdo jsem já a kdo se ptá. Tak jedna z iluzí, která tam vstupuje občas, je to, že veřejné mínění, neboli to, co lidé o nás říkají venku, definuje nás. A mnoho lidí, který třeba my jsme potkali, tak oni i v době toho covidu zjistili, že jenom to, že mají třeba jinačí úhel pohledu, může být v jejich rodině, mezi lidmi, kterými jsou dlouho, nebezpečný. A najednou je začali ostrakizovat, protože třeba nešli tak úplně v souladu s těma opatřeními, nebo nesouhlasili úplně tak se vším. A vlastně tam se otevřely takové bolesti a rány v těch srdíčkách, u těch lidí, u těch, jak já říkám vždycky, outsideri, který já úplně říkám zlatíčka. A oni vlastně najednou se stal takový určitý z mého úhlu pohledu přerod. A si řekli, tak kdo, nejenom kdo jsou ti druzí, ale kdo jsem já? A proč si na základě názoru něčeho tak... Na základě něčeho tak... Banálního. Se děje tolik bolesti, tolik utrpení. Jo. No a ty lidi začali najednou vlastně objevovat a někteří se v tom zasekli, že šli do toho jako boje přesvědčovacího, šli do toho argumentace. Konfliktu a vlastně vytvořili si takový jako zklamání možná určitý prozřením a tak dále. No a pak jsou lidi a to je to, co mě určitým způsobem inspiruje, udivuje, že oni se vydali do světa, vydali se ven z té škatulky a řekli, i tady je víc lidí na téhle planetě, který třeba mi porozumí bez toho, aniž bych něco vysvětloval. Kterým se jenom podívám do očí a je to tam. A to se podle mě v tom době těch 3 let stalo a my ty lidi potkáváme, jezdíme i za nima a je to radost, jo? Protože najednou už to není o tom, potřebujeme, aby to všechno bylo tak, jak jsem si to já definoval, ale je to možná i tak, že já jsem někam veden a jen to budu následovat. A tak potkám nějaký určitý lidi. A tak se inspiruju. A tak zase. No ale ve finále se to pokaždé vrací k té otázce, ať už hledáme venku jakkoliv vehementně, tak kdo jsem já a kdo se ptá. To jsou pořád dokola ty samé otázky a věci, které se točí. Mně připadá na těch našich, viď? Že to jo. Je... A je teda ještě úžasný přesně to, o čem mluví ten Tom, že vlastně a ty lidi potom zažijou třeba, dejme tomu, teď, když budu mluvit konkrétně o tom, co se teď dělo na Sri Lance, tak by se tam měli 3 skupiny lidí, dohromady 60 lidí nám tam přijelo za ten měsíc. A většina z nich samozřejmě, potom, co tam zažije těchto 10 nádherných dní, kdy jsou neustále v laskavosti, neustále v přijetí, to znamená, cokoliv jim leze ven, říkáme, i když to bude negativní, se vám otevře pandořina skřínka, tady polezou ven věci, můžete si být jistý, nikdo vás tady za to nebude soudit. A právě proto, abyste to mohli pustit. Nikdo to nebude, jo, aby to mohli ven. A teďka my vidíme, co se tam děje a většina lidí před tím závěrem říká, hele, já jsem tady zažil 10 dní, jakých jsem ještě v životě nezažil, kdy nikdo na mě nekřičel, nikdo mě nesoudil, furt jsem tady se všema komunikoval, povídali jsme si, sdíleli jsme, objímali jsme se. Říká, já se bojím, jak to teď zvládnu, když přijedu domů. A to řekne 90% klientů, jo. Jak to zvládnu. A já miluju, že říkáme, hele, ten střet s tou realitou samozřejmě, že bude.
ale vy už se máte vzájemně, vy se můžete podržet. A toto je pecka. Já pak třeba vidím, odjela nám ta poslední skupina, a já vidím, a oni si tam píšou, a teď je přesně. Já přijela domů a tam se prostě dělí věci a tohle hned brutá střed s realitou, ale nenechala jsem se vyprovokovat. Reagovala jsem jinak, než jindy bych už se hádala a obhajovala se. Tentokrát jsem vydržela mlčet, jo. A teď najednou pod tím 10 komentářů od ostatních z těch skupin. Jseš dobrá, že jsi to dala, ustála jsi to. A oni se vzájemně takhle podporují. No výborně, ano. A oni najednou vidějí, já na to břemeno nejsem sám. Já tady můžu sdílet s někým, kdo teď o 200 kilometrů jinde, taky se vrátil z retreatu, prožívá tam doma toto. A my se vzájemně můžeme podržet a říct si, nejseš blázen, nenech si jo, vykládat od rodiny, že vydrž, dobrý seš. To je tak krásný. Je. A tohle, důležitý. Tak, ano. Tak. A to teda za mě je úplně úžasný jako pozorovat, jo. Nádherný, no. Hezky jsi to řekla. Veď. No takže, a vlastně my to děláme tak, že nám to chodí, my třeba jezdíme na místa Bali, jo, to je teďka novinka. Bali budeme vlastně dělat od konce března, od nějakého 26. budou tam 4 skupiny. A my jsme vlastně věděli, protože se nás lidi ptali na Bali, tak jsme věděli, že chceme dělat Indonésii. No a my to děláme tak, že my musíme na to místo první jet a vytvořit si tam osobní kontakty. No, jasně. Procestovat to, vidět, jak to tam vypadá, vybrat si to konkrétní místo. A nám takhle se přiházejí ty lidi, že nám... Takže přesně takhle na Bali se nám ozvala naprosto úžasná Alenka, která tam Češka, která tam leta žije, byla tam i vdaná. Vybudovala tam resort 5 elementů. To prostě nádhera. Krásný bambusový vily, každá má svůj bazén. No. Je to na venkově, na východní straně ostrova, takže žádný jako velký turismus, ten je dole na jihu. Takže v podstatě venkov, ona to má přímo nad na útesu nad oceánem. Je to úplně, to místo je... Geniální. Takže my jsme tam vlastně u ní měsíc byli, aby jsme viděli, jak to funguje. Všechno jsme si to tam zmapovali a říkali jsme jo. Máme to místo, kde to budeme dělat. Protože další věc je, že my hledáme vždycky nějaký resort, který je kapacitně tak, aby jsme ho my dokázali zaplnit, aby tam nebyl žádný cizí turista. Protože zas, když se tam ty lidi otvírají, dělají se jim procesy, tak fakt tam nechceš někde prostě u bazénu potkat nějakého německého turistu, který si tam bude dávat prostě přesně to pivíčko, jo. Takže my ten resort vždycky se snažíme, aby byl tak akorát velký, aby jsme ho my zaplnili, aby tam byla vlastně jenom naši lidi, jo. No takže se moc těšíme, teďka Bali, to je úplná novinka. No, takže to... jak mrkněte, jestli chcete, jak se mrkněte, no. To teďka je, to bylo, jo. To teďka už asi je otevřený v téhle době, no. To je na zákony bohatství, pomlčka, retreat. Je tam retreat, no a Bali, můžeme? Jo, a vidíš, můžeme. Jo, jasně. Zákony bohatství, teďka CZ, to jméno Bali. To je, ale no. Já ti pak dám všechno odkaz, to je lepší, no, jestli tam no. Se dá dát. No, takže a lidi už si takhle fakt vyzobávají, kdo kam chce jet. Hele, jsi samozřejmě vítaná. No, vy jste miláčci, tak... Protože my opravdu, hele, Sri Lanka byla teďka 2 roky po sobě, teďka ji budeme měnit za to Bali. Po Bali přichází Indie, kde budou, vlastně tam je to spíš myšlený jako poutní cesta, je což poutní, je krásný. No. Protože zase, já třeba, jak jsem šla to Santiago, Tomáš, který prošel třeba Nepál a tak, my víme, jakou to má sílu, když jdeš pěšky. 1, 2, 3, 4 dny, ty se dostaneš do silně meditativního stavu. Prostě najednou, když jsem šla do Santiago, jak jsem pochopila, na co ty poutní cesty byly, protože ty se fakt dostaneš do silně meditativního stavu. Takže jsme se přesně rozhodli, že uděláme vlastně 2 Indie, kdy začínáme v té Dharmasale, kde se budeme vlastně mantrovat, modlit, no a pak se půjde na několika denní výlety a jeden je méně náročný, že to se půjde údolíma, kde jsou krásné jezera, se tam dá i vykoupat. A jedna ta Indie zase bude daná právě do těch 5000 nahoru, že se budeš plhat, to je spíš pro takový kamzíky, že se budeš plhat nahoru. Takže to chystáme. Teď zase samozřejmě, a poušť už je plná, vy tam jenom v prvním termínu, myslím, volný místa. Když tak mrkněte, jestli to tady Alžbětka povolí, tak to, co je volný, tak vám tam dáme, no. Protože já sám nevím. Dobře, poušť. Myslím, že jedno, místo, jedno termín je volný, myslím, že ještě. Jo, tam máme 5 vlastně skupinek a 4 myslím, že už jsou úplně zaplněný, takže ještě v jedné skupině jsou volné místa. No a ono se zase něco objeví, nějaký další nový místo. Kambodžu chystáme, ta zřejmě bude v roce 29. 26. Asi 26.
Že Kambodžu... Ne, 25, jo, 25. Jo, 25, já v tom mám čurbec. No, no my žijeme... Ale uvidíme, dobře, taky potřebujeme, že jo, taky no. To, třeba se někde zdechnem. My si taky potřebujeme od sebe odpočinout. Gypsy bydlí teďka u mě na gauči a to je zážitek, to ti povím. No ne, já, ona, tam bylo 3 dny, tam byla gauč. Vy jste vlastně pořád spolu? No skoro, zvlášť skoro cizině, jo, že? Hodně, skoro, no, hodně, skoro, no, ale je pravda, že teď, jak jsme v Čechách, tak třeba Tomáš si natáčí rozhovory, jo. A já jezdím, že jo, každý den buď mám přednášku Úhel pohledu, anebo sireny na cestách, co jezdím, že jo, talk show, s Lindou Finkovou, s Jitkou Asterovou, já jsem každý den někde, my jsme se vrátili ze Sri Lanky a já hned jeden den s ním, další tam. Den s Nojmou, já jedu tam, no, tak. A pak se sejdeme, co tak bylo? Ahoj. No, no. Takhle, tak je to takový kočovný život ve finále. Jo, pro mě asi mě, víc, Sandě se ještě drží, Sandě se drží. Já se ještě snažím jako... Ona má ještě přihrádky, ještě má ty jakože základní věci, má. Ještě na tom nejsem tak, abych měl jenom batoh, jako to má. Ten už má nic, on má jenom batoh. A šalemskou fletu. Já jsem včera se sešel s přáteli a oni teda, že někde jdeme si sednout a tam vlastně do těch došaten jakože věci, ne? A já tam dávali ty mikiny a jako tohleto a já takhle ten batoh, viď? Já takhle jdu k té šatnářce, taky to dávám ten batoh a ona, prosím vás, a tam máte vajíčka? A já říkám, celý svůj život. A ona, jako opravdu, já říkám, obývá, kuchyně, záchod, všechno. Ale záchod ne, to by bylo moc, jo. Ne, zase. To by bylo moc. Ale pak jeden batoh. Je to takový třeba jednýho bažantek. Víš, co je dobrý na tom batohu? Víš, co nějakou petlahy. To mají ty kamionáci, víš. A... Je dobrý na tom to, že já zjišťuju každý rok, že už to je 4. rok, co jsem na cestách, jestli dobře počítám, 3., 4. Tak ten batoh já jsem za začátku měl jako hodně plnej věcí. Jo, jako hodně věcí jsem si říkal. Jsem teda rozmazaný, jako na co potřebuju tolik věcí, ale nějak jsem je tam měl v tom batohu jednom. No a teďka už se konečně dostávám do toho stavu, že už tam začíná mít jako víc toho místa a začíná to být volnější. Ale je pravda, že já to dávám do kufru, když samozřejmě. Ty to jsem chtěla říct, že další 2 batohy jsou u mě doma. Ne. Ale víte, a tam jde o to, co jako potřebuješ v životu. Já to batohu mám, to, co potřebuješ v životu. A já toho fakt potřebuju čím dál méně. To všichni toho potřebuje, vlastně nesmírně málo. No. A jsou z toho unešený některý lidi, protože oni tomu nevěří. Takže já třeba, když jsem šel Prahu, tak jsem potkal paní na Václaváku. Ona za mnou přiběhla, ona teda první, co jste nějaký mrňavej? A říkám, no jsem mrňavej. Protože ono v tom videu vypadá až velký, že jo? To je taky vypadám jak giganti, že jo? A my jsme malí. No tak. Normální jste stopy, normální. Jo, ale oni se lidi mysleli, že jsem vysoký, takže máte mě nevají. A já říkám, že někde vypadáš jako gigant? No jako jo, ve videí prý jo. Vypadám, jak když mám 2 metry. To nevím, jste dvojka. To jsi řekla ty, to jsem neřekl. To jsi řekla ty. A s tím já žiju teďka, no, na bytě teda. Podělal já jsem dal fotku, podělal jsem se o svém příběh. Já dám, no, počkej. No a tak já dokončím jeden příběh a začnu druhý. Ty jsi taky dobře směš. Ty se směš taky, když startuje trava. Ale vlastně. Bětka má slzičky, teď si budou myslet, že si něco šlehli lidi. Oni to teď si šlehli, budou tam stát. Šlehli dobrou náladu. Oni to teď šlehli štěstí. A počkej, ty jsi to chtěl dovít. Já to dořeknu a paní mě říkala, to je ten váš baťoch. A já říkám, no a ona, to je taky nějaký malej. A já říkám, že skoro nepotřebuju. A ona, ale to já bych se potřeboval naučit. Ona říkala, to bych se potřeboval naučit. Já mám velký barák a mám tam prostě mnoho místností i po dětech. A já se toho nedokážu vzdát, těch věcí. A já jí říkám, no. A co s tím budete dělat? Doufám, že jsi řekl paní, aby si koupila trošku benzínu a sirky. Tam je Decathlon, tam jsou batohy, jsem mi řekl. Ne, ale je tam prostě krásně vidět, jak upíváme. A druhý příběh jsem chtěl říct k tobě ještě něco. Ke mně jsem chtěl něco mi, jsem se chtěl vyjádřit. Mi něco říct. Chtěl jsem se vyjádřit. Gigantu. Chtěl jsem se vyjádřit. Řekej titán. Ale ono to je vtipný. Já jsem dal video po té akci živě. Já jsem ještě nestihl dát fotky z té živé akce. Co jsem jo, Tomáš měl teďka totiž tu svoji besedu. A já nestíhal jsem dát fotky. A bylo 1500 lidí, to bylo úžasné. Hodně lidiček nestihl jsem. A já jsem si řekl, že aspoň jenom natočím video jak i s těma povodněma, že vím, že některé rodiny potřebují pomoc, aby jsme propojili se a mě poslali. No to znamená bylo během povodní. Ještě ano, to ano, bylo ano, ano. A já jsem slal, ať mě prostě pošlou, třeba jestli tam mají přátelé nebo rodiny, aby jsem třeba podpořil a pomohl, aby jsme prostě si udělali takovou tu, jo. No ale já jsem to začal natáčet a Sandra, s ní u ní spím na gauči
Ona mě pak z toho udělala postel po chvíli, takže já jsem tam opravdu spal takhle, protože tam je polštář, takhle jedno patro. Pak takhle. Jsem mu to pak asi to, po týdnu jsem mu to teda rozdělala, dala tam peřiny, no. Ježíš, to bylo ráj. Co jsi říkal, že mu stačí i gauč, viď, a on teď se tváří, že má letiště. A teď mám letiště, je to nádherný, jestli máte doma letiště, tak víte, co to je dar. A já jsem ráno vstal a ona ještě spala a já jsem říkal, tak já natočím video a já šeptám, já říkám, já zapínám to video a říkám, já budu šeptat, Sanička ještě spí. Ježišmarja. A teď to jelo. Že jo. To jsem ani neviděl. Konečně, už se do toho, jo. No, a to, no mě to nedošlo. Že oni lidi si myslí, že my spolu že jako žijeme, nebo ne, tak jako my spolu žijeme, ale ne jako, jo. Jo, že spolu jako chodíme, jo. No. To dáme nějaký besedě, tam lidi posílají otázky a nějaká paní napsala. Vy dva, kdybyste měli dítě, to by byl malý Buddha. Ne, Dalaj Lama jsem napsal. Novej Dalaj Lama. Ale tak já miluji Tomášovu Vlášku, že to bylo asi před rokem, tak na mě koukal a říkal, ty už máš to, ty už máš, a já jsem věděla, co chtěla si říct, a říkal jsem si, počkám si, ty už máš tu Mezopotámii. A myslel, ty to přehol, to já! Jo, kdo se toho má vyznát, je toho už moc. Naštěstí už neexistuje. Takže já. Jak názvu je hodně. Takže už teďka říkám. Takže už mám Mezopotámii. Kdo se to má vyznát? Takhle on je vtipný. Já ho mám doma jenom pro zasmání. Vidíš, to je taky něco. A to ona se směje jenom mě třeba někdy. Že já nemusím ani nic říct. Nic, ne. Ona se na mě podívá, směje se. A já někdy jen tak pozoruju a pak mám takový záchvaty smíchu. No. Chlapi jsou strašně zábavný. Já se jdu na chvilku odskončit. Ne, takže opravdu my se... A co jsem chtěl říct? Já nevím, prosím tě. Nebo protože lidi se vás ptají, protože jste partneři. Ano, tak ptají se nás... A jestli budete děti spolu, tak se ptá. Ne, nebudeme, prosím vás. Protože nebudeme... už byla Mezopotámie. Takže už já už jedu Mezopotámii, to za prvý. A já hrozně stárnu z ní. A za druhý... On já s tebou mě, jako rozumíš, co on mi pak ale dělá, co pak já můžu, když on mě takhle fotí, co bych na to tak řekla, no. Ne, ale já se musím někým seřit. To je... Já, mě takhle, to je antikoncepční fotka, tak jsem myslela. Ano, no, jako promiň, prosím tě, pojď se, co mi tady udělal to toto, jakože, jak, to se podívejte, jo, jakože, když člověk prochází transformací, pojďte, jak já jsem bývávala šťabajzna, než jsem potkala Tomáše Lukavce. Jo, jako, a ty si, počkejte, mě začaly šednout vousy, co se znám ze Sandru. Buď rád, že ti začaly padat. No, asi mě vypadají tady si vlasy za chvíli. A já mám pocit, Bětko, a tohle to svěřit můžu, ty mě pořád rozumíš, jo? Že opravdu, jak já se někdy děláme strandu, jo? Takže já jí říkám, pojď babko, nalez do auta jeden. Prostě si děláme takhle srandu ze sebe a ona mě říká, no a to, no ty vlastně ani, ne, co ty se děláš, že jsem chudák, ať si nasadím rovnácka. Jo, on jí občas zotravuje, tak já najednou skrdiču mě a já, něco je podrobná a já. Nasaď si rovnátka, ty chudáku. Nasaď si rovnátka, ty pokračuji. No, protože já občas nasadím. Já bych lidi okolo udělají. Já občas nasadím. Ty na co? Já jsem prostě udal... Ale hlavně, já mám nejlepší sledu, když lidi jako nevědí, co si mají... Já to sudě myslet! To je paní lestřelí, ty budáky! To mě nejví, co? Teďka, jak ona se to paní Pogrová s tím Tomáškem baví, jak ona... Já jsem si zvyknul, jsem si zvyknul, no. Nasaď si rovnátka, to budáku. Já to tady. Ne, ale počkej, já ti to řeknu, Větko. Já stárnu. Ano, ale to všichni jako. Já z něho vysávám energii. Ona ze mě vysává energii, ona mi to přiznala. Já jsem takhle byl celý unavený a já říkám, jsem dneska nízko a ona to dělá, já ti vysávám, já potřebuji pořádně energie. Já jsem si pořídila takovou powerbanku. A ona, jo, koukněte se, jak ona krásní, koukněte, jak mládne a koukněte se, já jsem se trošku oholil, ale to je šturešený, a jediný, mě bude na jaře 50, jediný, na kom to je vidět, je Tomáš. Ale já mám opravdu problém jako i ze svojí generací si povídat. No. Protože ona mě pouští třeba filmy. Ty děláš jako kdyby tě bylo 20, prosím tě, zase tak... No tak mě je 30, no, tak... Co děláš?
Takže 34, řekněme si to na rovinu. Lidi si budou myslet, že jsme fakt se zbláznili. 34, ale vypadá na krásných 60. No ale to se děláte srandu, ale já opravdu jako já jdu zase. Ano, vypadáš, já se sejdu s 35 letýma lidma. To je jako mají. To jsou pro tebe už starý. Skoro. No ne, já jsem pro ně starý. Ty jsi pro ně starý. On je pro ně starý. No ne, protože oni sedí a oni včera šel do klubu, podívej se, má ještě pásku. Mám ještě pásku, já to dělám reklamu. Včera šel do klubu, frajer. No tady, kam jsem se nadával ten baťok, víš, jak jsem řekla paní, že to je můj život celý. Tak. No. Dneska ráno mi říkal, že tam byl s nějakýma lidma asi o 10 let mladší ještě, než jsou. A jako byli tam 35 a... i jako to, a já jsem se s ním povídal a oni říkají něco jako, jako do práce pak, že a musíme no. Si kouknout, jako něco prostě, jako já nepamatuju. Opravdu se nepamatuju, je to úplně vypadlo z hlavy, ale mě to řešili. Tomáš je požádal, že by s nima chtěli ještě někdy na večírek, no netvářili se úplně nadšeně. No ne, protože já tam sedím a koukám. A sedím a koukám, že jo, občas něco uklidím, jako... To mám zase vodní. Byli jste v klubu? To mám vodní. Ano, v klubu. No, já jsem pracovala. A to mám kvůli tobě. To mám kvůli tobě všecko. Samozřejmě. No, proto, já opravdu chytám duchovský. Já chytám ty normálně manýry. A já jsem tam normálně začal uklízet. No právě proto. A co jsi tam uklízel? Koho jsi tam uklízel? Drobky na stole, ale víš, co je zajímavý. To tě u mě doma nenapadne, to je co večer, tak já nevím. Mám ti tam dát do obýváku diskokou, abys měl pocit, že jsi v začal uklízet. Takže já odsotnu koupit diskokouli. To není pravda. Pozor, pozor. Já tu diskokouli a frajer umije dva hrnky. Druhá verze. Teďka druhá verze. No. Když jsem přišel, hele, Sandě, jo? Přijdeme k ní nabit, přijdeme ze světa tuláci. Ona, můžeš si tady dělat, co chceš? Já jsem úplně uvolněná, v pohodě. Buď tady jako doma. Já si vzal hrníček a ono. Ten ne. Ten beran, OK, tak jsem se vzal jiný hrníček, tak si sedám na gauč a ona, tam ne, doprava, víte, jako. Dobře. Ráno, já jsem šel spát, tak jsem si takhle lehl, víte, jsem říkal, a ona ještě vstala z té svojí tej, a to je nejvystipný, protože ona má nade mnou, takže já tam jsem fakt jako úplně takový sluha, tam prostě v té malinké kajutce, a ona nade mnou, ne, takže ona vždycky večer rozdala postele. Dobrou! A já. Dobrou noc, madam. Takže já tam prostě chudáček takhle tam spím. Říkám si, ježišmar, můžu na záchod ještě. A ona, hlavně nechod na záchod spím. A já, dobře. Takže já tam prostě držím močák, takhle zachumlaný, jsem rád, že žiju. A teďka ráno, já otevírám takhle oči, víte, otevírám oči. A tam takhle, už já nemůžu takhle stát. Ne, a tam takhle. Takže. A ona, takže. Já jsem tady všude uklidila, vstala jsem ve 4 ráno, ten hrníček se tam nechal ležet. Takže prosím tě, já bych ti jenom chtěla říct. Sandě je v pohodě. Ne, ticho, ty se teďka zamyslí, ty si vzpomeň na ten gauč, na kterém jsi spával. Spával? Protože dneska už spíš na terase. Tady potom svým slovním průjmu, co si teď předvedl. No, počkej, to je dneska spíš v hamace na terase. Ty už si o gauči můžeš dechat jenom. Dej to tam, nic nevystříhává. Nic nevystříhává. A zrovnátka má to vidím. Ale tak přesně. Ty si nasadíš rovnátka, pojď na terasu. A říkal jsem ti, jaký má záchod? Ne. Krásný, čistý, co to už bude spát za terasu, okay. Si myslím, až to řekl. Jo, počkej, to já už vím, a on se vyděsil. Já jsem se vyděsil. A to je záchodě, prosím tě. Ne, ona, no, prosím tě. Tam je bezpečnostní světýlko. Ne, ale to není, to je hrozný. Já jsem na noc. Večer, já jsme se vrátili a já měl, ale to bylo před rokem, teda ne teďka, už jsem věděl, že to tam je diskotéka. Ona má normálně na záchodě diskotéky. A já jsem poprvé, když jsem tam byl, tak já, že jo, máš ten časový posun a tak ve 3 ráno staneš a jdeš jako na záchod. A ona tam nebyla, ona měla někde šňůru a já, OK, tak jdu, ještě jsem tam rozpoznával ten byt a teďka jsem otevřel ty dveře, zavřel a teďka jsem si sundal ty gaťata, že jo, sednu si na ten záchod a teďka... Rudá záře, všude! Červený světýlko! Světýlko! Odkač! Světýlko jak z parníku. Jak když kamion, když stojí před kamionem. To nebylo světýlko. Ne, to je světluška. To je, aby si v noci nemusel rozsvěcet světlo, neosilnil se, tak si ten pohyb, tam je čidlo na pohyb, a ty si sedneš. Čidlo na pohyb. A jak se tam objeví ty půlky, ten pohyb,
A já tam... se vevnitř rozsvítí světilko, aby ty si setrefil no misi. A co když čurá no, zhora? Ne, ne. Když tam půlky nejsou. No počkej, že to řeknu. Já tam sedím. No, což je všecká. Pohyb tam a ty to její. Tohle nemůžeš vydat. To nás všechny zničí. Vyděsil, že čuráš pekle. Červený světlo ze spoda. To bylo ještě jinak. A tak já tam sedím jako v křeči, si říkám, no, zase vidiny. Tak jsem si říkal, třeba Sandra jako měla ty Mezopotámiu. Jo, něco, jo, jasně, že jako... menstruace, nebo něco, říkal, že by takhle svítila jako menstruace. Ano, to totiž ženy svítí. Ženy, když mají periodu, tak se jim rozsvítí nevnitř taková baterka. A ta svítí, člověče, týden. Ale ono to bylo červený, rudý světlo, rozumíš? Já jsem si říkal, proč? Pro... komunistka jedna! Ale teďka, jak já jsem se leknul, tak já prostě jsem trochu pop... A teďka tam spadlo hovínko. A teďka já si myslím, že to hovínko se rozzářilo ještě. Že bylo, jako když přiložíš do kamen. Ty si myslíš, že jsi Buddha, že ty tvoje exkrementy svítí, no, ale ale já... zařujou nějakou pozitivní energii. A já jsem si říkal, to není možný. A teďka, jak jsem nevěděl, jak jsem byl vyblblý, já jsem si říkal, že tam dala skrytou kameru. Taková, protože ona svítí červeně, jsi říkal, to je jak zvrhlá ta Sandra. To je už tak jako, co by pro ten hovor... To je kamera s nočním viděním, takový to červený. No jako to už je na mě moc, co by si říkal. To musíte si monitorovat. Co se dělají ty fotopasti, že jo, v lese, no tak já tam... Ale zažila jsi to někdy? Ale ne. To není, hele, ne, to, je to není normální. To je výborná věc. Sandro, já mě bolely oči, já jsem odcházel z toho záchodu, já jsem se takhle měl oči. Prosím to... tě, na tu misu si musíš sednout, a nedodíš tak hlavu, že jo. To jak mají prodavačky na plutu ty lasery, to byl laser normálně. To bylo... Ne, je to výborný světilko, všem to doporučuji. Výborný. Prostě když jdete v noci na toaletu, což zhruba od 40 vejš už se děje nám všem. A chcete rentgen zadku, tak si to pořiďte. Ne, tak... tak normálně světýlečko, ono se takhle vohne, to máš zvednit z té toaletě, zvenku je čidlo na pohyb. Já jsem to chtěl vyhodit, něco mohl hledat. Čidlo na pohyb a to opravdu vlastně ty v noci si nemusíš rozsvěcet a neoslníš se, jo. Prostě jenom svítí tě to, vidíš, co tak, se tam děje. Tak, normálně vidíš, tak, přesně, no. Jako ono to mění i barvy. Jsi úplně v pohodě, Bětko, potom úplně seš to. No takže on je občas takhle u mě doma vyděšený, ale dneska už jsi to zařídil, ty už teď z mýho bytu uvidíš jenom terasu, takže všechno v pořádku. Mám tam hamak, to se ti bude líbit. A takhle my si žijeme, no. Takhle my máme takhle se srandu. No. Nádhera. Ptal se mě někdo teďka, jestli máme nějaký ponorky nebo tak a... Na ty pouště nebo tak, no. Akci... no ne, protože fakt... Jsem najednou... se tě ptal já ze slušnosti, jsem se tě ptal. Jestli ne... už ze mě nemáš ponorku. To psala, prosím, psala nějaká paní, ten dotaz. Ta taky se přidala. No a je pravda, že... Už nevím, co jsem na to odpověděla. No samozřejmě, že ne. Jo, už vím. Ale víš, co jsem byla v náhodu? Náhodu jsem byla velice milá, že jsem říkala. Jasně, že jo, tak jako prostě muži jsou muži, ženy jsou ženy, jo. Takže říkala jsem, a jo, asi něco už bylo. A pak jsem tak seděla a říkám, víte co, ale mě třeba samozřejmě dostane, že něco vadí Tomovi, něco vadí mě a tak. Já už nevadí spolu, nic. Já už jsem to vzdala. No, ale za tyhle to už se vytrénou. Já jsem to vzdala. A já si vždycky tak řeknu, víš, když něco mě, říkám, Sandro, kolik je Tomovi? 34. Co jsi dělala ty, Sandro, když ti bylo 34? Hm. Je dobrý. Hm. Já jsem ve 34 opravdu jako žila v naprosté nevědomosti. Hmm. V naprosté nevědomosti. Jo, to jsem nebyla ani blízko nějakému probuzení, to bylo úplně jako... Jo. Takže vlastně si uvědomím, co, jak tom ve svém věku... Kam se neposlouchám. Ty mě stejně pak zmlátíš, takže to je jedno. Jak tom ve svém věku. Teďka vlastně... to předstírá a pak doma. Samozřejmě. Co jsi tam řekl o tom záchodu? Ne, ale že vlastně, když vidím... Prostě balkon to jistě. Kde je tak, přesně, kde je tom ve svém věku. Vidíš, balkon, to je lepší, terasa je moc velká, pojď na balkon. Ale je to... Ty tam máš ještě balkon. Větko, pojď taky, pojď na balkon. Já ho dám sousedu na balkon. Ale já tam vezmu Větku, to je moje kamarádka. My tam budeme si povídat, viď? Na balkoně. Na balkoně. To víš, že jo, ty tam nechceš být sám, viď? Větka, no. To si zaslouží i vnitroblok. No. Tak. Dobrý. Ale je to stále učení. Že
Myslím, to je naprosto úžasný, jak tom jako ve svém věku funguje. A to je díky i ní upřímně, no. Protože hele, já jsem se tolik věcí naučil ze Sandrou. Ona tolik věcí mě naučila a tolik věcí mě vlastně učí a chápat. A chápat a hlavně v tom, že tak jako každý muž má ego, i žena má ego. A to Sandra je pro mě tak cenný člověk a přítel, nejenom protože se tady smějeme, ale protože dokážeme být k sobě upřímní. A prostě lidi mají vodní, některý lidi říkají, když nás vidí cestovat, že jsme prostě, že si hrajeme na nějaký guru duchovní. Nejzajímavější je, že to o nás říkají, my to o sobě nikde neříkáme. Někde. A říkají to o nás hejtři. No. To je zajímavé. To mohu říct. Že jsme ezopodník a blbosti. Blbosti a prostě... A to je, ale to patří k tomu, jo? To je ta... Nemají rádi smích. No. No, ale je, vlastně ve finále, co je to nejcennější pro mě, a kde já cítím, že potom je nám s těma lidma dobře, je to, že my si opravdu řekneme do očí. Jo. A ona mi řekne, hele Tome, tady třeba tuto situaci, přemýšlel si, to bylo z ega, a já řeknu, máš pravdu. Jo, ještě pořád, a to je vlastně ustavičná kontinuální práce, to je jako když stavíš chrám, jo, to je opravdu kostička za kostičkou a pak vlastně zjistíš, že stejně se o to stará člověk, tak to je podobný. A já si díky Sandře zvědomuju spoustu věcí, které bych třeba se neuvědomoval a dokážu sám sebe vystavit otázkám na základě toho, že ona mi ukáže ten obraz, jo. A to je pro mě cenný, takže ono, mějme kolem sebe přátelé, kteří udrží naše tajemství, mají nás rádi a dokážou nám říct tu nejbrutálnější pravdu do očí. Ale přitom nás stále milují a neříkají to kvůli sobě, ale říkají to kvůli nám. To je rozdíl. Že když máte někoho takového vedle sebe, tak se vám obrovsky tříbí charakter. Velmi. A je bezvadný, že víš co, tam ta komunikace vždycky je ve velké slušnosti, takže normálně vždycky je buď Tome nebo Sandro, můžu ti něco říct a teď je buď jo, anebo počkej, ještě nejsem jako jo. Že já to někdy mám, že říkám, hele, teď mi vydrž, abych teďka nereagovala v klidu, jo, počkejme půl dne a to. A pak normálně na rovinu říct, že tam je třeba, hele, říkal jsi, nebo říkala jsi to, z mýho úhlu pohledu to vypadá jako, že to je jako z pozice spíchy, že to je myšleno dobře, ale je to prostě. A teď ty poslouchám toho druhého, zpracovávám si to a říkám, hele, vidím to jinak, nevidím to jinak, ještě si o tom povykládáme, ale prostě, že jsme v klidu, my se neurážíme. My si můžeme říct cokoliv. A si neubližujeme. Tak, my spolu jednáme s úctou a s respektem. To, co by měl mít člověk sám k sobě a co hodně zjišťujeme vlastně na těch retreatech, největší problém je, že lidi často přijíždějí a jsou fakt rozbitý ze vztahu okolo sebe a zjistí se najednou, sami se sebou nejednají s úctou a s respektem. A v ten moment samozřejmě ani nikdo z tvého okolí s tebou nemůže jednat s úctou a s respektem. A s láskou a laskavostí k sobě samotnému, protože ono vydat se do toho nitra, to není vždycky úplně příjemná procházka růžovou zahradou. Tam prostě je spoustu vrstev, je tam spoustu masek, spoustu věcí, které se nechceme přiznat, kterým se vyhýbáme, protože si vytváříme iluze, do kterých se zamilováváme. A ty potom podpíráme dalšíma konstrukcema, jo. A vydat se tam, to je velký dobrodružství a velká odvaha. To je velká odvaha. Proto bude pořád většinová společnost radši spát. Proto většinová společnost bude radši chodit do mekáče. Do toho rychlého. Proto většinová společnost se bude spolíhat na to, že každý ho jde vyměnit. Zaměstnání nejde. Nejde. Protože každý je tak jedinečně esenciální. Každý má v sobě ten dar, který nemá druhý člověk. A my se krmíme v té civilizaci tou nahraditelností všeho. Tak. A hrajeme se na čínskou fabriku, jo, a potom zjišťujeme, že na to nemáme ani schopnosti, ani zdroje, protože jsme každý opravdu jedinečný. A příběh každého z nás je jedinečný. A toho zabolí tohle a s tím druhým to nic neudělá. A teďka umět to rozpoznávat, zvyšovat tu hladinu a vnímavosti, to potom vede i k zvýšené citlivosti nejenom k sobě, ale i k lidem kolem nás. A to je to, co my mnohdy tady přestáváme kultivovat v tom běhu ambicí. Protože když jedeš z Prahy do Brna a máš tam biznis, tak sakra budeš šlapat na plyn. Ty se nezastavíš na zastávce, nerozlíneš se po krajině. Jo, ty nespomalíš.
A tohle to si lidi myslí, že je dočasný stav, ale někteří v tom jsou 5, 10, 15, 20 let. A pak najednou začnou pocitovat ten svůj chlad. Oni začnou ten chlad, který se tam vlastně jako v ledničce, jo? Když zavřeš ledničku, když zavřeš ledničku, to je jak zavřený srdce. Tak ta teplota tam klesá a více udržuje nízko. A v tom ty lidi jsou někdy opravdu dlouhý roky. No a pak, když tu ledničku otevřeš, jako to srdce, tak ta teplota tam se začne zahřívat a tam začnou najednou ty věci hnít. A to je strašně nepříjemný proces pro mnohý z nás, protože z toho, z té hniloby, my se učíme ten rozklad sebe sama, učíme se rozkládat svoje konstrukce, svoje iluze, do kterých se zamilováváme, jo, a to tam smrdí. A teďka to tam prostě musíš vyčistit, jo, a říci si, to je v pořádku, to není nic špatného, to není nic zlýho. Já jsem prostě jenom člověk, který chybuje, který se mýlí, který se učí a já si dopřávám lásku a laskavost k sobě, že můžu. Wow, a mám se ráda a jsem věrná sama sobě. Jsem věrný sám sobě. A tak místo toho, abych začal znevažovat tvoje srdce a tu svoji duši, tak velmi jemně ty hnící vrstvy odendám a udělám z nich zahradu. Jo, ale tohle to trvá a někdy to může být i pro někoho na měsíce, pro někoho na týdny, pro někoho na roky. A se Sandou, proto my třeba na těch našich retreatech my říkáme první věc za začátku, za prvý. My vás neuděláme šťastnými, kdybychom si to moc přáli. To není v naší moci. Není to v naší moci. Vy jste sem přijeli, protože nás máte rádi, my vás máme rádi taky, ale my vás neuděláme šťastnými. Vy nám řeknete, jak se vy děláte šťastnými. A druhá věc, kterou říkáme, je, že nelpíme na žádných výsledcích. Jestliže tady budete spát týden, tak spěte. A my jsme šťastní, protože víme, že si to dovolíte. Jo? Takže my nelpíme na tom, že tady budete skládat nějaké zkoušky z buddhismu, z karmy, ze samsáry, že si budeme povídat o lpění, o egu. Že povinný program. Povinný program. My prostě nemáme žádný ani cíle v tom něčeho dosáhnout. Ne. Jo, my nelpíme na tom, prostě tohle ten projde tohletou změnou, tenhle ten musí pochopit tohleto, ne. I ty věci, co děláme, vznikají tak, že prostě se zaplní, tak tam lidi jsou, a když ne, tak děláme něco jiného. Tak já píšu knížku, Sandia rozjímá, nebo prostě vytváří něco se sirenama, a je to ta svoboda, jo, a ta svoboda nám dělá dobře. Ta nezávislost na tom, že musíme, my nemusíme. Já myslím, že ta svoboda je takový váš hlavní pilíř. Jo. Yeah. To z vás cítím. A je v tom vztahu. Tak, jo, v úplné volnosti. Yeah. A vlastně přesně, jako mě, já to často i říkám na přednáškách, když mi přijdou lidi, a to stejně říkáme i na retreatech, nic není povinný. Říkám na přednášce třeba, říkám, hele, jestli během přednášky zjistíte, že se vám nelíbí věci, které říkám, že to s váma nerezonuje, že to není pro vás, a že máte pocit, že třeba ztrácíte tady čas se mnou, dovolte si projevit svoji svobodnou vůli, zvedněte se a jděte. A kašlete na to, jestli zbytek sálu se na vás otočí, jakože, jo, že budete najednou středem pozornosti, že odcházíte a tak. Říkám, vyzkoušejte si svoji svobodnou vůli. Spousta lidí tohle za celý život nezažila. A to je to stejné na těch retreatech, říkám. Jako, máte chuť tenhle den nejít na program, udělat si úplně volno, udělat si sám někde výlet nebo tak, udělejte to, nikomu to nemusíte vysvětlovat, nikomu to nemusíte, což za normální okolnosti vždycky musíš doma říct rodině, dneska to bude tak, já jdu tam, nebo tohle, musíš prostě kooperovat, musíš to, říkám, vyzkoušejte si dělat opravdu jenom to, co chcete, vyzkoušejte si, jak se cítíte, když několik dní po sobě budete projevovat jenom svoji svobodnou vůli a dělat jenom to, co se vám opravdu chce, jenom ať zažijete ten pocit. Jo. A už jenom tohle je pro některé lidi tak objevný v jejich životě, že oni se najednou uvolní a po pár dnech říkají, já nic nemusím. Hlavně ženy, že jo. Já nemusím vařit, já se nemusím starat o rodinu. Já nemusím prostě vychytávat děti do školy, tohleto. Já můžu úplně, co chci. A ty jsou úplně uvytržení. Přesně z toho přičichnutí si k té svobodě. Nádherný. Nic vnější, by. Tak, jo. Svoboda, mně se líbí, co říká Khaled Gibran. Říká, že svoboda je pouto, které si sami zvolíme. Jo, že svoboda je to, k čemu my se připoutáme.
A to, co my si zvolíme, to je ta svoboda. Ano. Protože láska je určitým způsobem připoutanost, ne lpění, pozor, jako připoutanost k něčemu, je to vztah, je to něco, že chceš tam být jako, čas, jo. energii. A že svoboda je to, co my si zvolíme, k čemu my začneme jako tíhnout a vytvářet tu energii a pozornost. A to mě připadá moc hezký. Jo, protože svoboda, i my se pohybujeme ve světě ze Sandrou, kdy se podrobujeme určitým hmotným vesmírným zákonům, to je jasný. Jako prostě musíš udělat některé věci pro to, aby byly. Kdyby jsme tohleto nevytiskli na papír, tak to tady není. Jo. A to se zase dostáváme k tomu mému batohu, jo? I k té paní na tom Václaváku, jak jsem jí potkal. Problémem není hmota, ale lpění na hmotě. A to je to, co má velké množství lidí. A mnoho lidí, když nás vidí, tak oni nerozumí tomu, že ta práce nespočívá v tom, že my jako jezdeme takhle, jíme pránu a jako, že nic nepotřebujeme už nikdy v životě, že jako jsme úplně jako... Ne, ne to, my samozřejmě potřebujeme něco, aby jsme mohli fungovat, to je standardní, ale to, kde byla třeba za mě ta velká práce, je to umět si představit život třeba bez toho kartáčku na chvíli a umět najít řešení, protože ten kartáček, na kterým je jméno Tomáš Lukavec, je iluze. Protože pokud si chci vyčistit zuby, tak to můžu udělat klacíkem, můžu si od někoho půjčit, můžu si je koupit. A to je to, co mě dopřálo pocit svobody. Jo? A to ulpívání se mi tak jeví, jak potkávám lidi tady po návratu do České republiky, že budeme vystavovaný tak dlouho těm zkouškám a ten Bůh nebo zdroj nebo vesmír nám bude tak dlouho brát, dokud my nepřipustíme to, že jenom to bytí tak. je stav blaženosti. Jo? Takže to je i ta naše, to je ta naše práce, kterou se Sandou se snažíme rozvíjet a třeba ukazovat lidem. Oni třeba odejdou od rodiny na týden, ale lpění nemusí být jenom na materiálu, může to být na vztazích, tak. může to být na lidech, může na to být práci. Na psíkovi, na papouškovi, na kočičce. Jo. A vidíme, jak třeba opravdu maminky některé třeba opravdu odejdou od svých třeba dospělých dětí, 20 letých. A tam vidíš, ježišmarja, on zas na to zvládne. Honza. A já se ptám, prosím tě, kolik je Honzovi? Já jsem si myslel, že je na 3 roky. Má navařeno, ona... v lednici na celý týden. A je mu 20 a já říkám. A, on, a já jsem jako nechtěl být jako nepříjemný, nebo jako nechtěl jsem být jako moc, jo. Jsme se ještě tolik neznali, tak jako jsem si říkal, jestli třeba nemá nějaký handicap, nebo něco tam potřebuješ tu péči. A on řekl, no chodí ještě na basket a jako někde má brigádu a jsem to teda jako stane. A ona tím přemýšlela 3 dny. A já pak jsme si o tom bavili, jsme se jako otevřeli, už jako jsme nacítili, protože my taky nacítujeme ty lidi. Pak já říkám, hele, taky Honza přemýšlí, jestli jsi spláchla tady na záchodě a jestli tady máš co jíst. Ona řekla, asi ne. A já říkám, jsme to dva dospělí. A ona, no a jo, jo, já jsem jeho maminka. A já říkám, a kdo myslíš, že víc trpí? Tím, že nemá jídlo, Honza nebo ty? Ona, no asi já. A myslíš si, že umře hlady? Ne. Jak prostě my si opravdu vytvoříme konstrukci, který my provozujeme sebemrskačství a sebeuspokojování. Jo? A to nám zaplní ten den, těch 12 hodin fungování. My potom jdeme spát, je mi 34, probudím se, je mi 49. A si říkám, wow, tak jo, tak teďka se něco děje. No a to je pak právě ta fáze toho, kdy ty lidi se začnou jako ptát a začnou se přicházet ty otázky úplně jinačího charakteru, který oni si nepoloží, tak 30-40 let. Proto je velká iluze to, že stáří je zárukou moudrosti, není. My potkáváme lidi, kteří opravdu jim je třeba 70 let a jsou v nádherném údivu nad tím, co tam přijel avatar a bylo mu 20 let a ten v tom normálně žijou. Rozumíš mi, že opravdu ta jako hmotné stárnutí materiálu nám nezaručuje dosahování určitých jako duchovních principů nebo nějaké blaženosti vevnitř. A takže my se všichni od sebe učíme vzájemně. Můžeme se učit od dětí, děti se mohou učit od nás, můžou se učit nemocní od zdravých a zdraví od nemocných. Je to prostě neuvěřitelná škála možností, která tady je. Moc krásný mi se líbí, že nám jezdí na ty semináře. Ty skupiny jsou namíchané a že tam opravdu v jedné skupině jsme měli třeba 18-letého kluka a 83-letou paní. A to sdílení mezigenerační tam nádherný, moc krásný. Jo.
krásný lidi. Hele, ale co my vymyslíme, kam my jsme totiž vzali jako dárek. Ale ty jste jeden... řekli soutěž, ale jak jako chceš podmínit to soutěž? No ne něco, co by lidi mohli něco hezkýho napsat, vy, že jo? Určitě. My jsme donesli jeden, že jeden je pro tebe, aby si se doma hezky nasmála. A jeden jsme vzali takhle pro vás, milí diváci. A my jenom vymyslíme, jak to tady, Bětko, děláte třeba s někým, když něco takhle hezky donese jako dárek pro diváky. Co vymyslíme? Nebo nějakou hezkou otázku, tak Bětka, něco. Chudera, ona to vůbec neví, ona kouká. Bětka, Einstein. Jak to mám vymyslet, Einstein? Počkej, tak máme to dát holkám do redakce. Ano. A že když půjdou lidi na stránky vaše, tak se tam najde, že tam bude třeba nějaká otázka, na kterou by mohli odpovědět. A položit nějakou otázku? Tak položíme, a kdo první odpoví? Vymyslete, a kdo první odpoví do komentáře? To tak dostane ten kalendář. Tak pojďme. No. Já bych dal otázku. Otázku. Za A. Spí Tomáš Lukavec u Sandry Pogodové na posteli. Za B. Spí Tomáš Lukavec na gauči. Za C. Spí Tomáš Lukavec na terase. Ano. A my tady řekneme do redakce správnou odpověď. A my tady řekneme správnou odpověď a ten, kdo z vás první odpoví, tak dostane od nás dárkově 2025 laskavec do Pogody. Jo, tak, výborný. A co když každý den budeš spát někde jinde? Tak kdo správně odpoví? No v tu chvíli, kde budu spát, tak to je pravda. Tak dobře. Dobře, tak jo. Co když budeš někde v zahraničí? To je pěkně zmatečný teda. Tak, nádherný. Ne, já vím, tak jsme to tady říkali, my jsme to tady říkali v tom rozhovoru, kde spí. Ano, tak, výborně. Podle toho, jak budeš hodně, že? Přesně, on se dneska stěhuje, on to ještě neví. Já tě tady nechám, kuchyň se v koutku, jo, já tě tady nechám, budeš ráda. Ale já jsem řekl, že spát na zemi, já si vezmu jako baťok, on ten baťok má i funkci, že jak ploštářek, takže já, když jsem spal třeba na zemi jako někde ve studiích, tak v pohodě. A nebo spí v mém kufru, já jsem koupila teďka v Indonésii velký kufr, ten největší, co tam měli. A já jsem na něho tak koukala na ten kufr a říkám, to mi pojď něco zkusit. A jsem ho rozepla. On se tam celý vyžbešel. Já ho tam můžu zapnout toho kufru. Takže já, že budu mít prachy, já budu jezdit po těch poutích. Víš, vždycky otevřu ekvilibristické číslo, budu otvírat a vždycky Lukavec do kufru. Ale my se to prostřídáme, protože já vím, že Sanďuška jednou, ona bude velká vědma. Ona bude takhle já na tom. Já se nevyjdu do kufru už. Ne, tebe budu mít na vozíčku, já se těším. Já tě budu vozit. A já jí dám pryč tu elektroniku, protože vím, že ona by... Ona je blázen. Takže ona by jezdila jak blázen. A já za ní nebudu běhat. Ten elektrický, abych mu neujela. Dám mi tam airbagy a prostě, a já ji takhle budu vozit, víc, a já se na to těším, protože ona takhle bude, budeme mít maringotku a já ji budu takhle vozit vždycky někde a ona tam vždycky přijde na to podium a ji tam přivezu, že jo, babku, takhle babu Sandru, tam přivezu a ona tam bude prostě a lidi budou, já řekne nám tu pravdu, Sandra. Ona bude hrozně nepříjemná, až bude stará, ona bude jak, víš, jak to mají ty, takže ona řekne jenom, žijete. Až konec představení, odjíždíme. Já bych tě jenom chtěl upozornit, že jdeme Brno. Mezi náma není 30 let, ale jenom 15 let, takže ještě uvidíme, kdo koho bude tlačit na vozíku, jo? No, jestli mě ještě... Protože ženy žijí déle než muži, to doufám, musí si zjistit. No, tak to máme tak akorát. Tak když jak tě sejmu, když budu umírat, no. Kamarád! Neprosím. Smrtelný posteli. Po těch letech buddhismu. Zabiju tě, pojdem spolu. Ne, to je moc, přátelé, to je moc. No. Já myslím, že moc. V tom nejlepší by se měli skončit. Že jo, v tom nejhorším, ano. V tom nejlepším, to znamená už zhruba před půl hodinou. Větko, já jsem tak ráda, že tě vidím. Větka se sama uvolnila, tak přestala hlídat. Tak, já jsem tak ráda, ale teď se můžeš taky uvolnit, ty makáš taky furt, tak si s námi. Já se jenom omlouvám, že jste se od nás dneska toho moc nedozvěděli. No, ale předpokládám, že jste se posmáli, jako jo? Takže jsme si protáhli život, pokud takhle krásně. Ty, co se nenasmáli, to vyply, takže tady tak 10 lidí zůstalo s námi. Tak myslíš 10? To chceš ještě fajn, to si ještě fajnýš, kamarád. Já trénuju humor. My se tak těšíme teďka, v říjnu jedeme. V říjnu, kdybyste chtěli, tak přijďte na nás www.takjinak.cz a tam my jedeme všude možně po České republice. Od Brna
po Čechy, Morava, Slezsko, Ústí nad Labem, listopad, hezký besedy. A pak zase mizíme do světa, no. Teda já, ty tady budeš víc v České republice, já píšu novou knihu, takže budu víc ve světě. Mm-hmm. No tak doražte, v říjnu, moc se na vás těšíme, to je to fajn. A všechno najdu na u tebe nebo na u tebe? Ne, taky na CZ. Besedy v České republice mm-hmm. jsou na takyinak.cz, mm-hmm. že to je agentura kamaráda, který se nás stará, tam jsou vypsané termíny, kdy, mm-hmm. kde jsme. A semináře, ta retreaty s náma po světě, tak jsou na zákony bohatství. Zákony bohatství.cz / Indie, pokud byste příště byste chtěli do Indie. Není, protože lidi neví, jak psát retreat, to je retreat. Aha, dobře. A nebo www.zákonybohatství.cz/Bali, ale máte to dole v popisku, tady ukazuje úžasná stačí. Tak. A takže toto vlastně... No a... To je všechno. A ty přijed někdy k Sandře, tě zvu. Tak, jo, přijedu, ano. Přijed někdy, Tomáš, to máte nevší. Prosím tě, Bětko, přijed někdy k Sandře, já tě zvu. To jsi opravdu hodnej. Na ten balkon, na tu terasu. A něco tam v lednice má, ještě tam v lednice něco má, má tam něco v lednice, ona si vždycky ze šňůry něco přiveze, řízečky. Na záchod. Tak, pojďte tě hezky na svý, musí přijít večer. No teď je zelenej, prosím tě, teď je do zelená, jo, do barvy zelený, to je. Já až to tam najdu, ten čudlo, tak ti říkám, to je. Ne, ty žádný čudl hledat nebudeš. Ty už jsi skončil, ty už budeš teďka chodit do toho, na terase. Do toho. Lásky dvě, ale možná máme skončit, dělej takhle. Končíme. Takhle dělej, už dělej křídla. Andělská křídla. Redakce jsou už úplně pročůraný, smíchy. Ne, my vám přejeme, moc vám přejeme, ať se všichni máte dobře. Vám všem takhle tady přejeme. Mějte se nádherně a jak říkáme, smíchem ku zdraví, jo? Tak. Jak u koho? Tak ty nemáš smysl. Že ty se směješ mě furt.